A já jsem Akvinta, jsem dneska zase u Robloxu, dneska tam mám tady Vendu. Čus. A nemám mluvit. Zase jdem hrát medvěda. A je to top hra. Ano. Teda, ode mě jste to ještě neviděli, ale u Vendy jo, má to hezký ohlasy a nás to strašně fakt začalo bavit. No, jo, poslední dobou mě začínají bavit jo všechny hry, co hraju. Jo, no, to je pravda, ale takhle, jako u tebe to sice neviděli, protože jsi to ještě nevydala, jo. Co ten minulý díl natáčela, ale u mě už se to viděli a měl to fakt velký úspěch, takže jsme říkali, hej, rovnou jdeme na další. A mám tady jeho holčinu, co má moje kalhotky. Super, teďka jsme se krát s Vendou koukali, kolik lidí si koupilo můj merch a už je to skoro 500. To je pravda, takže pokud takže ještě nemáte, super. Tak a starší mi to potěší vždycky, když vás to vidím. Když co vás jsi? Potkám vlastně. Jsem medvěd. Ne. Jsem medvěd. Já jsem Survivor zrovna. To je celkem náhoda, že mám medvěda, jo. Škoda, já jsem zrovna Survivor. A mám čepičku. Ježíš. Mám čepičku. To tak jo, Vendo, klikni mě naviguj, kde seš. Proč ti mám vítat, našla jsem toho síra. A proč jako mám jít za tebou? Je, tady je puzzle. Jsem našla dva puzzle. Sakra. Dobrý, co? Ne, to není dobrý. Ale je to dobrý. Já mám médium v ruce. Ty máš médium v ruce, takže ti nemám zabíjet? Ne. Takže tě mám zabít. Ní. Tak teda co? Nezabíjej. Sakra, ještě jsem nikoho nepotkal. Ale já jsem se do toho zaplet, víš, takže nezabíjet. Jo, odsaď jste utíkali. Vidím dva lidi. Mně nefunguje ten puzzle. A oni se mi zasekli, každý běžel někam jinam. Mně se nějak laguje. Mně taky. Divný. Dobře. Ale vypadá to, že už to je v pohodě. Ale když jsem vždycky u něj, tak se mi to začne lagovat. Mně se tady taky laguje u nějakého... Dobrý, hele. Dobrý, mám puzzle. Lidi, tohle to jsem si koupila. Viděli jste to? Tu mrtvolku? Ty jsi koupila mrtvolku? No to je moc dobrý. Když jakoby někoho zabiju, tak se promění v kostru. Takový to. To jsme si neřekli, že budeš si kupovat mrtvoly. Ale já jsem chtěla, o, tady leží, to je úplně boží. Ne, ona utíká, stejně tě chytnou. Cože mrtvola utíká? Ne, ta holka umírá. Proč neumírá? To mě štve vždycky, jak nevíte, kolik ten člověk už má, jakoby... životu. Jo! A konečně umřela. Kurňa, oni jak umírají rychle. Ale houby, ještě vás je 6. Co no, děláš? No, 9. No. Jako ono, to je celkem těžký vás nechce... Je, chudinko, on tady šel do tý... Asi hraje na mobilu. Do slepý uličky. Viděli jsme Vendu. Ne, ne. Ale jo. Je, kluk si vyplácal teďka speed a akorát jsem ho dohnala. A už je mrtvej. Ty jsi viděla mě? Viděla jsem tě. A jako kde jsi mě viděla? Tam vzadu. Vzadu, jo? Tam vzadu. Za vodou vrákosí. To je divný, to já jsem nebyl. Ale byl jsi to ty. Určitě ne. Jdeme se tady podívat na ty puzzle. A Venda, sakra, tam jsem. Ne, ne. Já tam nejsem. Jo, tady už to máte udělaný. Ne, jsou tady lidi. Ne! Jeden mrtvej. Ne, neutíkej mi. Ne. Já ho doženu. No jo, už je pomalej. Nech mě. Už je mrtvej. Nech mě. Vendou jste jenom dva? Makino. Ty mě nemáš ráda. Ale mám tě ráda. No. Právě že mám. Viď? Cože? Mě chceš pro to obejmout, viď? Jo. A to by si měl nechat. No to ne. Proč ne? Já mám svýho medvídka, toho obejmám. Ale no tak, Vendo. Ještě minutu. Vendulko. Ještě minutu. Já vím. To musím přežít. Vendulko. Ní. Kam jsi mi běžel? Pryč. Ne. Jak ne? Neběžel jsi mi pryč. Já běžel. Jo, tady je puzzle. Nikdo tady není, škoda. Nevíš, jo, to jsou ty dva, co jste udělali. Nevíš, kde je Sejra? Ale Sejra jsem nepotkala, potkala jsem jenom toho medvěda. Ten jak chce
Ten Sejra. Počkala si medvěda, co chce Sejra? Jo. To jste divný, proč bych chtěl Sejra. Medvěd, co? Jo. Jo, já tě ztratila. Ale toho posledního týpka jsem ještě nepotkala vůbec. No, to je docela divný. Ale jsem že někde kempí. Jako na Fera? Nebo jestli vůbec hraje. Na Fera já jsem... To já tady taky sám mě přijde. Kde jsem byl? Já chodím... V kruhách? Jo. Nápodobně. Ale už tě asi nestihnu. 13 sekund! Ne. Ne, prosím, ne, pojď sem, pojď sem, pojď sem, pojď sem! Mandalíne. Zapomeň. Pojď sem. Vašku, pojď sem! Ne! Umři! Ubírá ti to aspoň něco? Ne. Jo! Vyhrál jsem! Ne! Potvora! Ne! Ale umřel jsi. Sice ne, v čase, ale umřel jsi. No, že mi to ubere peníze. Ty hajzláte! Nevadí, tohle byla dobrá hra. To se mi líbilo. Mně ne. Mně jo. Mně ne. Mně jo. Kdo doufám, že zvítězí ten barák. Doufám. A oni se teďko na jiný mapy. Jo. Jo, jo. No. Za 2 sekundy se dají jiný mapy. Škoda. Teďko. Ale tohle jsme neměli. Jo, měli? Ne, neměli. To jdem sem. Bude ten Haunted Mansion. To, 4-4 to je. Že by možná byl Haunted, nebo tady to naše? Mohlo by to být. A bylo by to fajn. Bylo by to lepší. A co máme? Co seš? Ahoj. Medvěd, kurňa! A ty máš štěstí. Jo. Je to tam, je to tam, je a máme tam. Ten barák, blbej. Maki, jdu si pro tebe. Nechoď. Proč ne? A proč bys měl? Ale vy jste tady, Maki, stůj. Ne. Kukuč. Ne, já jsem v slepý uličce! Já jsem v slepý uličce! Pojď mě obejmout. Ne, já po tobě nepůjdu, já půjdu po tom klukovi, jo? Dobře. Dokonce tady dokonce nějaká holka je AFK, tak já aspoň vezmu první kill, aspoň krásně easy, že jo? Obejmi si mé Juno, paráda. Máš se rád objímání, co? Jo, teď jo. Teď jo, a jako jindy ne? Ne. Už se štyberuje, tak ne. Ale my už jeden puzzle máme udělaný. A jo. Se ani nevšiml. No. Ahoj. Jsi zase za mnou. Jeden další mrtvej. Jo, co za tebou? No. Tak mi přines další oběť. Dej ti tam naproti. No, už je mrtvej. Ty vago. Maki. Ne. Jak ne? Už jenom 3 lidi. To si děláš srandu? No. Jak jsi to udělal? No, zabíjel jsem. Prostě jsem šel a zabíjel. Ahoj. Poser. Je další holka. No tak pojď. Ty Maki, ty mě vždycky ty mě vždycky přitáhneš k někomu. Vidíš, já ti pomáhám, proto mě máš nechat to. Tak mi ještě přitáhni k tomu poslednímu. Já tě klidně nechám, já mě přitáhni k poslednímu. Ne, ty mě nenecháš. Maki. Kukuč. Jako máš, že si tady budeš hrát? Nech mě, Vendo. A díky, já tě nechávám, že bych tě zabil už. Teď chodíš furt za mnou. Tak já se s toho chci objímat. No, ale já nechci. Běž ode mě. Maki. Ty vole. Maki. Pojď se obejmout poslední. Ne, já už jsem poslední. Jo. A kdy jsi stihl toho posledního? Ne, co odpověl asi. Maki. Nech mě. Tak já ti udělám jednu radost, Maki, zastav se. Ne. A udělej si se mnou fotku. Tak jo. Ale to nestihnu, protože já už začnu umírat. Tak můžeš takhle. Počkej, já půjdu, stůj, já půjdu do pasáže, která mě nezabije. Pasáže? Jo. Nehej, bej se, jsi jak blbej. Fajn. Ale se s tebou nemůžu vyfotit.
On se furt otáčí podle toho... Už se neotáčím. Kde jsi, cože? Už se neotáčím. No ty jsi vocas, ty jsi otáčel celou dobu? Umírám. Můžu být jenom takhle, když jdu blíž, tak umřu. A nebo můžeš mě vyfotit, jak jsem za tebou, že jo? Fajn. Tak pojď. No? Blíž ke mně. Stůj. Tak ahoj. Ej, potvora. A tada, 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 tada. Potvora, tak dám ještě jednu hru. To bylo celkem jednoduchý lidi, ne? Tak v pohodě. Co se dá dělat, no? Ale strašně rychle jsem to jakoby zabíjel. Taky mi teda přijde, že jsem teda fakt nějaký pojel jak svin. Byl jsi nějaký rychlej, nebo se sami odpojili? Ne, byl jsem já rychlej. No to určitě. Je, já si můžu koupit medvěda, co má jahodu. Ten je za 400. A nebo boba. Toho já chci toho boba za těch 666. Toho už mám. Cože? Co si dáme? Monochrom. Už zase. Ten jsme dlouho neměli. Tak jo. A jsou tam dva, že? Nebo jeden? Ha, nevím. Jeden myslím, že ne. Se uvidí. Takže chvilku počkáme, nech se nám to zapne. Jo. Co seš? Medvěd. Ale ne! Ale to by se mi nikdy fakt jakože nestalo takhle do videa, že by to šlo tak krásně, že bych byla medvěd. Že jo? Dneska jsme oba dva. Cože? A dneska jsme oba dva. Oba dva? No, ale to je strašně divný. No. Že jo? Jo, no. A já mám Sejra. Máš Sejra, jo. A to je zrovna tamhle. Sakra, tě viděl. Já tebe taky. Ne. A mně přijde, kdyby ta holka neumírala, tyhle, já jdu okolo ní furt a kdyby neumírala. Musíš být u ní co nejblíž. No, když to jsem byla. Divný. Že jo? To byla aspoň nějaký partikly, kdyby byly, že umírá. No, přesně. Tak, hezky rychle puzzle. Umři. Je, já se sekla. Umři. Je, umři. Mám další puzzle. Ne. Už máme dva. Já jsem už dva lidi zabila. To se mi nelíbí. Šmara, to ten hřbitov úplně nesnáším. A proč? Důvod toho hřbitova. Protože tam se blbě chodí. Víš? Jasně, chápu. Strašně blbě. Tak, a jdu další puzzle. To já mi občas přijde, že ty puzzle dělám tady sám jenom já. Jo. Ne, tyhle zase všichni jsou u hřbitova. Nesnáším hřbitov! Dobře. Oni se tam pět zachraňujou v tom hřbitově. Lidi, všimnete si, že vždycky, když Maki řekne, že něco nesnáší, tak má takový zvláštní hlas? Ne! Oh, Venda, pojď sem. Běž pryč. Ne, já jdu za tím klukem. Dobře. Sice on jde taky rychle. Umři. No vidíš, jak to jde. Ha, už to je jenom dva. Zatím v cajku. Jo. Protože vím, že mě nenajdeš, protože jsem utek. Že jsi utek, jo. A co když ti řeknu, že už budeš sám? Sakra, ne. Maky. Co? Ne. Když se mnou dáš fotku. Ne. Proč ne? Ne. Proč ne? Protože... ti chci ukázat, že vyhraju. Že vyhraješ, jo? Jo. A kde budeš? Jak jako kde budu? To ti neřeknu. A proč mi to neřekneš? No, že to bych nevyhrál. Jo. A myslíš si, že vyhraješ? Aha. Opravdu? Na 100%. A nejseš dole? Ti říkat nebudu. Nejseš, protože tam jsem já. Až na... půl minutě ti to řeknu. Až na půl minutě, jo? Jo. Takhle až budeš hrát, jo? Mhm. Kde tě můžem najít? Tady je tenhle puzzle. Tam ten poslední puzzle s těma barvama to teďku dávat nebudu, no.
To jako fakt ne, no. Nebudeš, jo, takže tam určitě jdeš. Ale no tak. Já nevím, kde je hřbitov. Ty mi jako nevěříš? No, fakt mi nevěříš, Maki? Ne. Cože? Já vím, že už ti nemám věřit totiž. Cože? No co? Už jsem se neponaučila. Dobře, máme teda půl minutu, Maki jsem v baráčku. Vždyť jsem tam teďka byla. Že jo? Já nevím. Myslím si, že spíš ne. Já si spíš myslím, že jo. Jsem v baráčku. Jsi v baráčku. A neřeknu ti v jakým, ani nevím, kolik jich tady je. To je pravda. Sakra, tak v tomhle to nejseš. Prčic, ty jsi tam druhým. Tak to už nestíhám, lidi. Fakt si to myslíš? Ahoj. Kde jsi tam byl? Je. Vašku, jak mi to aspoň ukáž, kde jsi tam byl. Nevadí. Tam kde jsi byl? Skříň tam je. Ty vole, já myslím právě, že se tam do ní nebude moc jít. Jde to? A někdo mi to napsal i do chatu, že jsi tam byl. To je dobře, že jsi tam na to nekoukala. No, já nemám zaplý chat, no. Nevadí, necháme to takhle, třeba snad příští díl vyjde. A uvidíme se s Vendou i u dalšího videjka. Jo. Takže čus. Čus.